Devátá hodina odbyla, chvál každý duch Hospodina, Ježíša jeho syna. Chraňte lidi světlo oheň, ať není žádný mu škoden. Pijte lidi s Pánem Bohem. Dej vám dobré odpolední. Jsme rádi, že jste do našeho statku zavítali, abyste s náma celý advent, tak jak leží a běží na Hané, až do všech králů pěkně prožili. Máme radost, že vás ani to špatný počasí neodradilo a že jste se na nás přešli podívat. Je to od vás to ze pěkný. A protože už visí adventní věnec na zdi, tak víme přeci, že je advent. Krásná adventní chorální píseň Ejhle Hospodin přijde nám to pěkně potvrdila. A máme radost z toho, že si na něco tak vzpomenete, něco nového se tady o adventu dozvíte. Advent je řecké slovo a znamená příchod. A Hanáci a všetci křesťani čekali na příchod Pána Ježíše. Byla to doba, kdy všude byl konec muzikám, lidi pěkně byli doma, zpívali, četli, drali peří, někde se taky látali pytle a dělali takové práce, které byly potřeba ve stavení udělat. Ale protože to byla doba postní, nebyly žádné tancovačky, žádná muzika a tak všetci pěkně vzpomínali a čekali na to, co v tom adventě bude. Spíte lidi, spíte s Bohem, chraňte světlo, chraňte oheň, aby neštěstí se nestalo. 10 hodin až odbylo. A tož tak, ponocné otroubil, tak teď co zvědavá, jestli ten Mikuláš už z té zóvalky dorazil až k nám na dvůr. Podíváme se, ještě náhodou naše stavení nevynechal, když jste nebyli tak hodní a neposlouchali jste. Neposlouchali jsme, to je pravda, ale chvilkama jsme byli také hodní. Tož to co zvědavá, jestli přeměl. Až na věky. Amen. Milí děti, jsou rád, že jste se ve zdraví dočkali mýho svátku. Ešle pak jste celé rok pěkně poslouchali. Poslouchali. Ešle pak jste ve škole úlohy neopisovali. Neopisovali. Já ne, ale to Katka opisovala. Opisovala, to je pravda, ale jenom jedno. A jestli pak jste doma pěkně pomáhali? Pomáhali! Já lopala ořechy. Já jsem pekla pěrníky. Já jsem omývala náčiní. Já jsem štípala dřevo. Já jsem si uklízela v pokoji. Já jsem hlídala děti. Teda, to jsou hodný děti, svatý Mikuláši. To jste hodný.
A jestli pak se umíte modlit? Umíme. Můj Ježíšku zlatý, tam je veské výši, kéž andílci tvoji modlitbu mou slyší. Ať maminku chrání a tatínka sílí a vlast naší brání, tví andílci bílí. To jste hodný, tady máte nějaký dárky a pěkně se o ně rozdělte. Tož s Pánem Bohem. S Pánem Bohem a děkujeme. Se po sejnici prostrále do okno. Mikoláč ztratil tlač, Mikoláčka sokňo. Honil se po sejnici prostrále do okno. Mikoláč ztratil tlač, Mikoláčka sokňo. Honil se po sejnici prostrále do okno. A to šta? Jeden den za druhým v prosincu utíkali a než jsme se nadáli, máme tady 13. prosinca a to má svátek svatá Lucie. Svatá Lucie noci upíjí. Neboj, já dobrý. No teda, podívejte se. Pamatujte, od Lucie do Vánoc, každá noc má svojou. No vidíte, a nebyli to takový zlý osoby. Ještě děti podarovali poštičkama, jabličkama a každý děťátko nějakou tu dobrotu dostal. Ja, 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 ja